lecture and talk from the link to A-Raid's Alarm. It's a website which shows current situation with the shelling in Ukraine. So if you will follow this link and open it in your mobile phone, you can see actually red and black areas on the map. And red area means that the shelling, the bombing going right now in this region. Takže Darja vás tu vítá a říkala, že můžete se cítit svobodně kdykoliv odejít nebo zase znova přijít. Začala přednášku odkazem Alarm Map, která vlastně, když si ve svém telefonu najdete tento odkaz, tak se můžete podívat, kde přesně právě teď probíhá bombardování na Ukrajině. Ukážu vám to mapu, kde vlastně červená znamená, kde právě teď probíhá bombardování a ta černá, kde ne. When the open invasion started the 24th February this year, I found that all my friends stopped doing their jobs only and became volunteers, started to do something useful for society, to help their friends, families, neighbors. So I wanted to share with you some photos I'm getting from my circle, my friends and my family, what they're doing now. On the first photo you can see my friends from the art circle, art bubble, doing a volunteer center shelter for people who fleeing their homes from the eastern Ukraine. They are now doing a bunker, a shelter from the shelling. Takže když začala invaze na Ukrajině v únoru, tak Darja od té doby postupně zjišťuje, že vlastně většina jejich přátel zpátky doma se věnuje nějaké jako dobrovolné, obecně prospěšné sociální činnosti, pomáhají ostatním, pomáhají rodinám nebo jiným lidem a chtěla s vámi sdílet fotky některých jejich přátel. Tady ta první je právě dobrovolnické centrum, které se vlastně snaží vytvořit jakýsi přístřešek pro lidi bezdomova. A lot of people were gathering on the streets in the first day of invasion and making Molotov cocktails due to lack of ammunition. From the one point, it was an attempt to get some tools to protect themselves, but from the another point, it was something more like collective support. It was clear that those cocktails are nothing against Russian tanks and heavy ammunition, but as a gesture of support, it worked perfectly. So I've seen a lot of photos of people coming together in the first days of open invasion, making Molotov cocktails together. Takže první den invaze se lidé scházeli a vytvářeli vlastně z lahví Molotov koktejly, které vlastně měly je i ubránit, ale spíš to Darja vnímá i jako takové gesto sociální podpory, to, že se vlastně takhle scházeli a společně vytvářeli tyto zbraně, které ale je vlastně nemůžou ochránit proti tankům. Today you can see the installation called Field of Resistance, which I dedicated to these events, and I reenacted the social activity of the first days where people were coming together and making Molotovs, but exchanged the fluid liquid to sunflowers. Takže dnešní instalace, kterou tu můžete v naší nové galerii vidět, je vlastně věnovaná těmto setkáním, kdy lidé vytvářeli molotovy, ale Darja vlastně tyto lahve naplnila slunečnicemi.
Yes, so I wanted to create a monument of support, of hope, and also to document somehow this feeling of togetherness existed this year among people. Chtěla vytvořit monument naděje a vlastně pospolitosti, kterou lidé vytvořili vlastně během tady těchto událostí. Finally, I welcome you on the lecture Ukrainian Culture in Wartime Accelerated Decolonization, and from now on I will talk about modern culture in Ukraine, culture which is reflecting events and culture which was lost due to war in Ukraine. Takže teď vás vítá na přednášce Ukrajinská kultura v době války zrychlená dekolonizace, a kdy vlastně budeme mluvit o nějaké současné vlastně situaci v umění. I'm very thankful that Gallery Náchod invited me today to talk, because I think it's incredibly important now to give a voice to Ukrainian people and Ukrainian artists, to give them possibility to show the situation from their point of view. And these two art pieces were created in the very same time and reflected very same events. But from the right side you can see the piece by Ukrainian artist, and from the left side you can see the piece from a Western artist. And I like very much how the mood, the setting of these pictures are different, and for me it's the best illustration that sometimes the storytelling can be very different up to person who is making it. Takže Darja chtěla poděkovat galerii, že jí umožnila vlastně udělat tuto přednášku a mluvit na veřejnosti, protože si myslí, že je důležité v dnešní době, aby Ukrajinci dostávali hlas, ukrajinští umělci dostávali hlas a možnost mluvit o situaci ze svého pohledu. Vlastně tady na tom prvním obrázku nám ukazuje dva obrazy. Jeden je vytvořen ukrajinskou umělkyní a autorem druhého je vlastně umělec ze západu. A vlastně chtěla na tom ukázat, že vlastně je velmi rozlišný pohled na celou záležitost. Vlastně, že oba tyto obrazy mají jinou atmosféru. Another motivation for me to make this lecture is to contribute against Russian imperialism. I feel that this war, it's a war against culture a lot. And one day before open invasion started, Russian president and the war criminal says that Ukrainian identity does not exist and Ukrainian culture does not exist, and it was invented artificially. So by talking about Ukrainian culture, I feel like I actually contributing against Russian imperialism. By spreading a word about Ukrainian culture, I feel like I'm doing something to preserve the culture and to help somehow Ukraine. Vlastně den před invazí ruský prezident pronesl proslov, kdy řekl, že Ukrajina a ukrajinská kultura neexistuje. A vlastně touto přednáškou Darju zajímá hovořit i chtěla by vlastně mluvit o ukrajinské kultuře, protože to je vlastně její nějaký jako gesto i proti tady tomu ruskému imperialismu. In the same speech, Russian president used the stereotype about Russian and Ukrainians are brotherhood nations. So it's
usually the first thing I starting my lecture, I'm asking people never use this form due to it's used a lot by Russian propaganda. The relationships in between Russian and Ukrainian, it's relationship in between oppressor and oppressed, colonizer and colony, and it's nothing like brotherhood. And today I wanted to give some insights to Ukrainian culture to prove it and to give some point of view from the inside. Ve stejném projevu ruský prezident také zmiňoval, že Ukrajina a Rusko jsou bratrské země, ale Darja chtěla říct, že to není pravda, že vlastně vztah mezi těmito zeměmi je utlačovaný a utlačující, kolonizátor a kolonie. Ona sama vnímá tuto válku jako kulturní válku a vlastně chtěla by se s námi podělit o nějaký pohled zevnitř právě té ukrajinské kultury. I feel myself so much as a product of colonization policy, Russian Empire and a Soviet Empire, because I was born in the eastern Ukraine, I was raised in a Russian-speaking family, I was going to Russian school, and I know Russian myself very well. And no matter that, I identify myself as a Ukrainian person, and this year make me feel that it's very important not only accept this two languages, two cultures exist in my family, but also analyze why it's happened and what was the past which were followed to this. Ona sama se vlastně cítí jako jakýsi produkt tady tady té kolonizace, že ona vlastně sama mluví ruským jazykem, studovala v ruské škole, ale sama se cítí být Ukrajinkou. Zároveň yeah, and from this year it's finally started a discussion about post-Soviet means post-colonial, and it's very fresh and sometimes very not understandable due to using a language as a colony towards Ukraine. But I hope that this lecture and another discussions will make a beginning and will help to develop understanding of these events and relationships. Teprve v tomto roce se vlastně začíná hovořit o postsovětském jako postkoloniálním a postsovětský a postkoloniální. Jako postsovětský a postkoloniální jako dvě rozdílné. Jo, tohoto roku počítáme, že postsovětský znamená taky postkoloniální. When I did the first lecture from this series, I was talking about this and it was not a big support from the media. But now it's actually some articles arrived, some opinions have arrived from international community which confirm and agree that this war is colonial war a lot. And the next step, which is very important for Ukrainians, is state that Russian is a terrorist state. It is actually not so many countries yet to make these statements, but Lithuania was among the first countries who made an official statement on a government level that Russia is a terrorist state. And then it is some discussion now going on in USA Senate, but decision was not taken yet. Další důležitou záležitostí pro Ukrajince je vlastně uznat to Rusko jako teroristickou zemi. A vlastně jediná země, která uznala tento fakt, je Litva. V současnosti probíhá i v americkém senátu vlastně debata, ale pořád to ještě neprošlo, aby bylo Rusko uznáno teroristickým státem.
this lecture have a word decolonization in it, and usually one of the first steps of decolonization process in Ukraine is to bring persons from the past their Ukrainian identity. So for artists, cultural workers, political figures for whom their Ukrainian identity was important. Jelikož tahle přednáška má ve svém názvu dekolonizaci, tak prvním takovým krokem k dekolonizaci je vlastně vrátit nebo připomenout důležitým uměleckým postavám jejich vlastně pravou identitu, navrátit jim ji. Among these artists, of course, is Kazimir Malevich, which international community, I guess, known as a Russian artist, but he himself multiple times was identified himself as a Ukrainian. He written it down, he was speaking Ukrainian language, he was born in the village near Kyiv. Until 17 years old, he lived in this village with his family, then he started studying in the Kyiv Academy of Arts, and after this continued his studying in the St. Petersburg Academy of Arts. And, takže prvním z těchto umělců je právě Kazimir Malevič, který vlastně všeobecně je známý jako ruský umělec, ale on sám vlastně sám o sobě hovořil jako Ukrajinci, mluvil ukrajinsky, psal ukrajinsky, on pocházel vlastně z vesničky nedaleko Kyjeva, kde vlastně 70 let žil, 17 let žil a potom studoval na Kyjevské akademii a později teda v Petrohradu. Another important and famous case is David Burluk, so known in international community as father of Russian futurism, and he himself identified himself as a Ukrainian Cossack and Tatar. So when people asking me how they can help Ukrainian culture now, one of the ways is to bring Ukrainian artists from the past their Ukrainian identity. And actually there are so little steps well done yet, so every contribution, every mention is incredibly important and helps a lot. Takže dalším z umělců je David Burluk, který je všeobecně známý jako otec ruského futurismu. Ale on sám se identifikoval jako ukrajinský kozák a Tatar. Když se jí lidé ptají, vlastně jakým způsobem mohou pomoci ukrajinské kultuře, tak právě Darja odpovídá hovořit a navracet lidem z minulosti jejich ukrajinskou identitu a hovořit o ní. One of the inspiring cases, it's a case around Edgar Degas pastels, which was called Russian Dancers. And it was a very complicated case because Edgar Degas was called this picture Russian Dancers by himself. So he's seen a ballet troupe from Russian Empire, and some people told him this is a Russian dancers, so the picture was called like this. But now we can see that dancers are actually wearing Ukrainian traditional clothes. Dalším příkladem je vlastně tento pastel od Edgara Dega, který je nazván ruští tanečníci, ale vlastně když se podíváme blíže, tak můžeme vidět, že tanečníci mají na sobě tradiční ukrajinské kroje. So due to activity of Ukrainian culture activist Mariam Yayem, who sent an email to London National Gallery and explained that it's incredibly important to support and preserve Ukrainian culture, and this is actually Ukrainian dancers are pictured, the National London Gallery was renamed this piece and this series. So now if you will go to London Gallery, you will see it as Ukrainian dancers.
Takže vlastně bylo Okay, I can tell. Takže vlastně do londýnské galerie, Národní galerie, bylo napsáno, že je důležité zachovávat ukrajinskou kulturu a vlastně, že právě tito tanečníci jsou ukrajinští tanečníci a obraz byl tedy přejmenován na základě vlastně podpory ukrajinské kultury. Another case that in Tate, Kazimir Malevich now proclaimed it as a Ukrainian artist, and now some discussion about this are going on in MoMA, but decision is not final yet. Takže v Tate Gallery už vlastně Kazimira Maleviče prohlásili za ukrajinského umělce. V MoMě probíhají diskuze ohledně tohoto tématu, ale ještě nebylo uznáno žádné rozhodnutí. I think to understand modern Ukrainian cultures, it's very important to know a few events from the 20th century and from the past. So I wanted to invite you to small travel through time, but also I promise I will connect it to the modern events. Takže abychom porozuměli ukrajinské kultuře, tak nás Darja zvede na takovou cestu časem, kdy nám připomene nějaké události, ale slibuje, že bude mluvit i, že to propojí se současností. One of the very important events to talk, especially in the context of the policies and the war crimes Russia committing now in Ukraine. It's Holodomor, which was happened a century ago, and it was artificial famine provided by Soviet government, and nearly 7 million people were died as a result. It is important that Czech Republic this year made an official statement that Holodomor was genocide committed by Soviet government against Ukrainians, and it is known that Russian Federation still states that it never happened. Takže první z těchto událostí je Holodomor, který byl vlastně spáchan na ukrajinském lidu sovětskou. Pardon? Která ale tvrdí, že se toto nestalo. Je zajímavé, že letos Česká republika prohlásila tento akt za genocidu spáchanou na ukrajinské národě, ale vlastně Rusko stále tvrdí, že se to nestalo. It is important because now Russia uses pretty much same tactics, and we can see how events from 100 years ago are echoing now. Je zajímavé vidět, že Rusko stále používá stejné taktiky a je zajímavé pozorovat, jak vlastně tyto 100 let staré události rezonují v událostech dneška. I really like one project which touching Holodomor, but from the special point of view. It's not showing any horrifying photos. It's not telling any stories, but it only shows a collection of recipes collected from the people who survived Holodomor, and it shows the food which people cooked back then 100 years ago. So it's basically a menu, and for me it's incredible document and proof of the crime which was committed. Chtěla by nám ukázat jeden projekt, který vlastně dokumentuje Holodomor, který se stal před 100 lety, ale je to vlastně, neukazuje žádné obrázky ani fotografie, ale je to kolekce receptů, je to takové menu, které vlastně lidé, kteří tento hladomor přežili, tak vlastně, co vlastně vařili a jedli. So this year we can see like the line of events which echoing
the Holodomor. Firstly, it was grain stolen from Ukrainian ports. Then it was fields which were burned by missiles. Then it was export deal made, and it was shelling one day exactly after export deal, which was destroying the huge storage of the grain in the one of Ukrainian ports. So of course these events are very alarming, and we can talk about food crisis situations or any kind of crisis, and it's definitely will impact us all. Hovořila vlastně o situaci s hladomorem, kdy vlastně byly úmyslně ničená pole, úmyslně ničená vlastně sklady s jídlem a ukradeno vlastně obilí na chleba So this year's agriculture workers became heroes in Ukraine because they were going to the fields and collected wheat, sometimes under shelling and sometimes on the fire lines. I made a project as a reaction on this events, and it calls the end of the world bread. I always thought that part of my family was from Russia, and while this year I was researching on the bread recipe called polyanitsa, I found out recipe from my grandmother, but together with recipe I found out that she was deported from Zaporizhia to Russia in the beginning of 20th century. Toto je projekt Darji Lukjanenko, který se jmenuje Konec světového chleba, a vlastně ona zkoumala rodinné recepty, je to tak? Jo. A vlastně našla recept na tradiční, je to chleba? Na tradiční chléb, jak se jmenuje? Který ten recept byl sepsán tvojím prababičkou. Tak. A hlavně, že s tím receptem našla jsem, že moje prababička byla deportována z Ukrajiny do Ruska, takže celý svůj život považovala jsem, že půlka mojich rodičů jsou z Ruska, a pak našla jsem s tím receptem právě ty dokazy deportace. So I made this bread following grandma recipe, and I added soil which was collected in the Kiev in the first day of invasion, and I was serving it in the Academy of Arts and made a note that it contains the soil from the Kiev, and offered people to decide what to do with it. And to my surprise, almost all bread was eaten. Ona vlastně to těsto na chleba smíchala s hlínou z Kyjeva z prvního dne invaze a vlastně upekla chléb, který potom servírovala na Akademii výtvarného umění a vlastně nechala na lidech, aby se rozhodli, co s tímto chlebem udělají, a k jejímu překvapení všechen byl sněden. Another important event calls Executed Renaissance, and it's a part of so-called Red Terror, Stalin terror. And during Red Renaissance, it was nearly 30,000 of Ukrainian intellectuals who were repressed, killed, tortured, or disappeared. Další důležitou událostí je tady ta exekuovaná renesance, kdy almost 30 tisíc ukrajinských kulturních intelektuálů bylo utlačováno.
events called Slovo House, and it's connected to the history of the house Slovo in Kharkiv. It was built in the Soviet times in the shape of the first letter from the word Slovo, and it was offered for writers and poets to live in it. And firstly, look it as a very brilliant and modern idea. It became something like a prison or to place where government were spying on people and collected information. Uprostřed vidíme plakát na film, který se jmenuje Dům Slovo. Vlastně vlevo vidíme tento dům, který je v Charkovu a který vlastně byl postaven do tvaru S, jako první písmeno slovo. A vlastně nejprve se to zdálo jako zajímavý nápad, vlastně kde tito lidé mohou bydlet, ale později se stalo to místem, kde byli vlastně sledováni. Almost all people who lived in the Slovo building were killed during this executed Renaissance times. Takže vlastně skoro všichni lidé, kteří v tomto domě žili, skoro všichni byli zavražděni. In the modern times, this building works as an ordinary building, so people still living there, but also as a residency for writers. So before the open invasion started, it was actually possible to apply for writing residency and to spend a time here and to reflect somehow these events or not. V dnešní době vlastně v tomto domě lidé normálně bydlí, ale zároveň fungoval i jako rezidenční místo pro spisovatele, kteří teda až do invaze, kteří mohli vlastně zažádat a vlastně trávit tam rezidenci a nechat se možná inspirovat nebo reflektovat vlastně tady ty události, které se v tom domě staly. And from the right side, you can see a photo of this building from the March this year, which was bombed by Russian forces. So somehow the building, which became a monument of Soviet repressions and terror, became a monument of the current war and repressions. Takže a vlastně tady úplně na kraji vidíme fotografii tohoto domu z března letošního roku, kdy vlastně tento dům, který už původně byl jakýmsi monumentem utlačování se znovu, tím, že byl takto zničen, vlastně znovu se stal monumentem dnešní, vlastně válečným monumentem. This house have an amazing website telling a story and a story of the people who was lived in. So if you will be interested, here is a proslovo.com and it have different languages to be through. Tento dům má vlastně skvělou webovou stránku proslovo.com, kde vlastně můžete najít různé příběhy vlastně i lidí, kteří tam žili. Another incredibly important event is Revolution of Dignity called Maidan, which happened in November 2013 when Ukrainians took the streets in peaceful protest. After then President Viktor Yanukovych chose not to sign an agreement that will integrate country close with European Union. The protesters were shooted and beaten. After this, thousands of people came to the streets and Prime President Yanukovych flew the country. Then the democratic election happened. Takže vlastně další zásadní událostí byl Majdan, který se stal v roce 2013 v listopadu, kdy vlastně Ukrajinci vlastně vešli do ulic na vlastně mírumilovný protest a tehdejší prezident Viktor Janukovyč
protože se rozhodl nepodepsat vlastně souhlas, aby se Ukrajina stala součástí vlastně blíže Evropské unii, takže, ale vlastně tito lidé byli vlastně zabiti a revoluce vlastně vzrostla. No na konci Viktor Janukovyč opuštil Ukrajinu a tak it was new election happened and the new president was chosen. The revolution was ends with the Russian-Ukrainian war in the 2014. So this is incredibly important moment, and this year I heard so many times people saying that the war in Ukraine started this year, but it is clear that the war in Europe was started in 2022, but the war in Europe actually going on for 8 years already, and it was started with the Russian invasion in Ukraine in 2014. Ještě k předchozímu, že potom prezident Viktor Janukovyč opustil zemi a byly nové vlastně volby. A teď vlastně důležité sdělení je, že mnoho častokrát slýchá, že jí lidé říkají, že válka v Evropě začala letos. Ale válka v Evropě začala už trvá 8 let vlastně ruskou invazí na Ukrajinu. Here you can see the illustrations of Ukrainian anonymous artist called Kinder Album, which reflecting this modern world mythology. Tady můžete vidět, je to anonymní ilustrace tady té umělce. Tak reflektuje moderní mytologie války, současné války. This case I wanted to show just to add something positive and to talk about symbols of hope and support and some sense of humor existing now in this horrible time in Ukraine. And here is a case of Vasilky Mayolika rooster, which became a symbol of resistance. Chtěla ukázat taky něco pozitivního, vlastně možná trošku humorného a že vlastně tento kohoutek Majolky se stal vlastně jakýmsi symbolem. Keramický kohoutek, který vlastně přežil bombardování tohoto domu, takže se vlastně stal nějakým symbolem naděje. Firstly, it was seen on the photos showing ruins left after the shelling. Then somebody found that in these ruins one shelf with a Mayolika rooster was preserved. And after this rooster became a huge trend, so the people producing these roosters having a great time, having multiple orders because everyone want to have this symbol of resistance and strength. Vlastně ukázalo se, že tento kohoutek vlastně přežil na poličce tohoto domu a vlastně výrobci těchto kohoutků mají teď skvělé období, protože vlastně stal se jakýmsi trendem a lidé si ho vlastně chtějí kupovat, protože se stal symbolem tady té naděje a Since this war is going on a lot in the media, but also in online and in internet, I wanted to show you the website where people contributing photos and information about culture which was damaged or destroyed in the current Russian war in Ukraine. So it's ongoing archive in which everyone who wants can take a part and document and apply
with some proofs of destroying cultural objects. Jelikož tato válka probíhá hodně i v online prostoru, chtěla nám ukázat stránku, která je vlastně jakýmsi archivem veškeré zničené ukrajinské kultury. Kdokoliv vlastně tam může přispět s čímkoliv, co bylo vlastně zničeno a vlastně vytvořit tak dokumentaci o ukrajinské kultuře. Another case I wanted to show connecting to culture and to war. It's a case about Izolacia Cultural Center, the cultural center from Donetsk, which was working there as a cultural center gallery until 2014, when the Russian troops invaded Donetsk, Lugansk, and Crimea. And after this, the Russian army using the space of the gallery, the space of the workshop, as a prison and torture point. Dalším příkladem související s válkou a kulturou, který nám chtěla ukázat, je vlastně původní kulturní centrum Izolacie v Doněcku, které fungovalo jako galerie a dílna. A vlastně v roce 2014, je to tak, byla nad ním převzana moc ruskou armádou a je z něho vlastně vězení a zároveň místo mučení. Yeah, for me it was incredibly interesting and terrifying because I knew how some places of tragic events became memorials and cultural centers, and this case was completely opposite. That was the case when the gallery became a tragic place. Že vlastně v tomto případě se stalo něco opačného, že většinou v místech, kde se stalo něco tragického, tak se později z nich stanou jakési monumenty, kulturní monumenty. A tady to bylo naopak, že vlastně z původně galerie se stalo zase místo tragických událostí. This picture called "May the Nuclear War Be Cursed" was made by Maria Primachenko, the famous primitive Ukrainian artist from 20th century. It is very important artist for Ukrainian culture because it was following the folklore tradition, but also working with the modern topic as a Cold Wars, catastrophes, Chernobyl catastrophe, atomic war, anxious, and so on. And in the first weeks of the open invasion, the museum, which is located in the village where Maria Primachenko lived, was destroyed completely. Tak zde je obraz Marie Primachenko, umělkyně, která vlastně pracuje i s folklorními motivy, ale zároveň pracovala tak Aha. A tady ten obraz se jmenuje Kežby byla nukleární nebo atomová válka prokleta. Co je zajímavé, že v muzeu, kde vlastně tato významná umělkyně vyrůstala nebo žila ve vesnici, tak její muzeum bylo absolutně zničeno, ale všechny... It was not known for a while that some wars were preserved, so a lot of people were very upset and crushed by this news because it seems like almost like the bigger part of Maria Primachenko heritage was completely lost. But then it was found that the locals of this village were saved, almost everything from the museum. They were taken into their places, and when they were seeing the Russian tanks are coming, they were not run to save their stuff, but actually some people were running to the museum to take some pictures and to save them. Nějakou dobu se myslelo, že všechna její díla byla zničena, ale vlastně ukázalo se, že lidé, když viděli přijíždějící ruské tanky, tak vlastně vběhli do muzea a ty její díla se zachovaly u nich doma. Mě vlastně zachránili místo, aby zachraňovali svoje věci, zachraňovali vlastně tyto kulturní artefakty. I wanted to show a few more
few more ways how people trying to protect and support cultural objects. And on the photo from the left, you can see the stone idols, so-called stone babas, which were rooting in the Bronze century. And when I was seeing this photo for the first time, I was very touched. I was thinking how long these stone idols exist, and it is very terrifying to think that they can be destroyed exactly this year or now, after all this century they were preserved. Zde nám ukazuje další příklady, jakým způsobem může být kultura zachovávána nebo ochraňována. Vlastně na obrázku vlevo vidíme, jsou to figury z doby bronzové, je to tak? A vlastně, že když viděla, jak dlouho, už kolik století vlastně tyto objekty přežily, tak another ritual of support you can see on the windows of the museum located behind the stone idols. You can see windows taped by the tape in some like different patterns, and it should protect windows from the shelling wave. Somehow it's giving some percent of really protecting windows, but of course it will not protect window completely if the shelling will be intensive or this wave will be intensive. So it's working as some mental support or some symbol that you protected your own space and you made everything possible you can do. And you also can see this pattern on the window of a small gallery today here, which is following the tradition of windows taping patterns, and which is reenacting this ritual of support. Vlastně na obrázku v pozadí můžete vidět muzeum, kde jsou vlastně okna, která jsou zatejpovaná nebo vlastně jsou zapáskovaná v různých ornamentech nebo vzorech. Je to vlastně taky další forma nebo další cesta, jak ochránit tyto okna před vlnou, když se bombarduje, tak před tou vlnou, ale vlastně ono to úplně ne vždycky funguje, je to spíš taky takové gesto vlastně vůle ochránit si svůj kulturní prostor. Můžete si možná všimnout, že i tady na malé galerii je vlastně napáskovaný vzor, který vlastně je inspirovaný těmito vzory. It is incredible amounts of different tutorials how to make it, and sometimes they're saying different things. They're saying no, crosses are not working, rhombs and crosses are working, or no, lines are working and crosses are not working. And yeah, this is not a one opinion exists about this, but as I said, I think it's very much about like mental setting and support and the feeling you done all possible in this situation. Existuje nezměrné množství metod a vlastně těch vzorů. Někdo tvrdí, že fungují křížky, někdo tvrdí, že fungují linky a je tam spoustu názorů, jak tato ochrana oken vlastně funguje. Ona sama říká, že nejspíše ne úplně všechny fungují, ale spíše to takový jako symbol této ochrany. As a designers who volunteer now for preserving Ukrainian culture, I found interesting projects, which is actually the design code to preserving monuments during wartime, some modern approaches and some experimental ideas and format strategies how to preserve culture. Ona jako designer zabývající se tím, jak vlastně zachovávat kulturu, tak tady je další projekt, vlastně, který ukazuje, jak vlastně tu kulturu zachovávat nebo uchovávat. Je to takový velký bunkr pro vlastně sochy.
Tak. The topic of preserving culture and sculpture is getting very controversial when it's touching the Soviet heritage, because in Ukrainian cities there are a lot of monuments called like friendship and between Russian and Ukraine, or monuments to Russian soldier, or monuments to Russian worker, and so on. So these sculptures, these monuments are getting a lot of discussion and sometimes aggression from the people who can't see it now on the streets, who feel terrible by being surrounded by it. So it is a dilemma what to do with these monuments now, since they hurt people so much. From the one point of view, they should be removed, and since they are part of the history, from the another point of view, they should be preserved. And here is a project which is reacting on this dilemma. Tak vlastně spoustu pomníků, které vlastně zobrazují jak už ukrajinsko-ruské bratrství, nebo jsou to vlastně pomníky různým ruským dělníkům a tak podobně, tak je vlastně začínají být kontroverzní, nebo jsou kontroverzní v tom, jestli je zachovávat nebo nezachovávat. Zde je takový projekt, který vlastně na toto téma reaguje. So the huge plastic bag was installed on the monument to like monumental Soviet time, and the small note to neighbors were installed under it, which was saying that the artists who installed this bag don't know what to do now, but maybe this gesture is only one decision they can invent to protect themselves from the imperialism and oppression ongoing. Vlastně toto byl umělecký projekt, kdy tam byl instalovaná obrovský plastový tady ten pytel a dole byla vlastně zpráva pro sousedy, je to tak, kde vlastně bylo řečeno, že je to vlastně jakási ochrana proti imperialismu. This project is touching another topic connected to war, and it's church and war collaborating together. In case of Russian Orthodox Church, it's getting very problematic because it's taken a part in encouraging this war, and it's taken a part in the filtration camp systems. Toto je projekt, který se vlastně dotýká tématu církve, která vlastně se staví do problematické pozice, kdy ona vlastně že se zúčastňuje? Zúčastní systému filtračních taborů pro Ukrajinci v Rusku a podporuje ruskou válku v Ukrajině. And here you can see military wagon connected as a monster together with a part of Russian Orthodox Church. Zde můžete vidět vlastně armádní, co to je, nějaký vagón, který má vlastně na vršku věžičku pravoslavné církve. This photo was made a big impression on me because here you can see the rocket, the nuclear missile called Satan, getting blessed by Russian Orthodox Church priests. And this photo was important for me also from the point of view that the city I'm from was secret rocket industry city in the Soviet time where Satan, the rocket, was manufactured. Tak toto je vlastně skutku neuvěřitelný obrázek, kde vlastně pravoslavná církev požehnává tady tu atomovou zbraň,
která se jmenuje Satan. A vlastně Darja říká, že ona pochází z města, kde fungovala tajná sovětská fabrika, která vyráběla vlastně tyto atomové rakety. So it's remind me about project I made last year, and in this project I was telling a story of this secret rocket manufacturing and about my grandparents were working on it, and while they were working on this manufacturing they were prohibited to leave the city borders. Takže zatímco její prarodiče pracovali v této tajné továrně, tak nesměli opustit město. A ona vytvořila vlastně minulý rok vytvořila projekt, který se tohoto tématu dotýká. So if you will go to Nahod Gallery on the hill, you can see this project, and you can see the anti-Cosmism flags, which are telling a small poetries about Satan the rocket. Pokud půjdete do zámecké jízdárny u nás v Galerii výtvarného umění v Náchodě, tam můžete vidět tento projekt Darji Lukjanenko, který vlastně vypráví takový poetický příběh o Satanovi raketě. And to finish this lecture, I choose very touchy and kind project by Ukrainian artist living in Poland, Julia Krivich. She was encouraging people at the spring and at the beginning of summer to seed the sunflower seeds in the cities, to from the one hand support the bees and wildlife in the cities, and from the another to remind about horrible war going on very close. Přednášku by ráda zakončila takovým krásným projektem ukrajinské umělkyně Julie Krivič, která žije v Polsku, která vlastně vybízela lidi sadit semínka slunečnic, aby připomínali, aby za prvé z ekologického hlediska, aby přitahovali vlastně život včely a podpořili ekosystém, ale zároveň, aby vlastně připomínali stále probíhající válku. Yeah, I want to thank you for you to coming today and to contribute your attention and time against Russian imperialism. It is a Ukrainian Independence Day today, which this year, of course, resonates completely different. And in the same day, it is half a year since the open invasion began. So I feel very thankful for you to coming, to join, and to give your support today in very important anniversary somehow. And if you would like to stay and to talk, to discuss whatever, I will be here for you. And instead of afterwards, I wanted to show you one of my favorite Maria Primachenko works, which also was saved, luckily, and it has very, very long title. I present blue flowers, so sailors, so that they will be strong. I wish all our guardians happiness, that the sun shine above our heads, that there will be peace over us. Tak. Can I say first what you said? Tak Darja vám všem moc děkuje za vaši pozornost, kterou jste vlastně přispěli proti ruskému imperialismu. Děkuji, že jste se zúčastnili a vlastně chtěla by, nebo ukončila tuto přednášku vlastně básní. Jo, ještě vlastně si říkala, že je dnes důležité výročí, že dnes je vlastně ukrajinský den nezávislosti Ukrajiny a zároveň je to přesně půl roku od otevřené invaze na Ukrajinu, takže je to vlastně dnes je to takové dvojité výročí a ona vlastně ukončila
Končuje přednášku tímto obrazem od Marie Primačenko, který má velmi dlouhý název. Chceš to přečíst? Jo. Tak děkuji moc krát. Bude tady pro vás, kdybych chtěli něco probrat a něčím to můžu. Tak děkujeme, že jste s námi vydrželi vlastně v průběhu tohoto projektu. Ta přednáška vlastně doprovází instalaci. Měla by dovysvětlit vlastně i materiálovou podstatu a o co se jedná, jak současný umělec vlastně v současné geopolitické krizi pracuje. De facto se pohybujeme ve formátu, bych řekl, ze své vlastní strany angažovaného umění, takže umělec v dnešní době by neměl být vlastně pasivním občanem. A náš prostor by měl vlastně umožnit další diskuzi a měl být veřejným fórem současných témat. Chtěl bych poděkovat ještě jednou i Heidi Hornáčkové, které se podařilo vlastně průběžně překládat, což já bych osobně měl i problém vlastně se vracet vlastně po těch dlouhých sekvencích. Tak ještě jednou děkuji. Jsme otevřeni dalších diskuzí. Autorka je tady s námi tento večer a zde pohoštění koukám i uvnitř a pokračujeme. Děkuji.